Mendul Hochlás si odveze z mistrovství Evropy v Jevle 8. místo, tak jak těžký byl ten dnešní finálový závod? No, dost těžký. Ono se za začátku vypadalo, že se poběží rychle, ale po sebe už se to pak hodně zaťáplo. A vy jste tam byla poměrně dlouho zavřená, to asi taky úplně nepřidá. No, bylo to takový sem a tam, jakože chod figurky jsme se pohybovali a nevím, no, úplně mi to nevyšlo. Přesto jsme místo na mistrovství Evropy je pěkné, takže předpokládám, že ty dojmy budou spíše pozitivní. No, jako před tím mistrovstvím by to asi bylo hodně pozitivní, ale po tom rozběhu jsem pomýšlela výš, takže teďka je to takový rozporuplný, ale myslím, že nakonec dobrý. Děkujeme za rozhovor a všem hodně štěstí do dalších startů. Tak děkuju.